Zdar lidi, tady Wolf. Já vás vítám u jubilejního 10. dílu z Bioshocku. Už jsem chtěl říct metr. Jo. A nějak se mi trošku... to ještě přenastavím, to bude... Nevím. Mě se nějak resetovalo nastavení. No, tak to dáme o jedno níž. Takže jsem si to teďko nastavoval všechno, ale to citlivost jsem ještě nebyl vychytaný. Jo, tohle je dobrý. Takže, co jsme dělali vlastně minule? Minule jsme vlastně už sezbírali všechno, co máme, a teď máme dojít vlastně tady zase sem. Tam to použijte, pak můžeme teprve do té části, která je zamořená, kam nás to vlastně furt nechtělo pustit. Ale ještě já se chci podívat tady do té čajové zahrady. Takže tady půjdeme doleva, doprava, rovně dolů. Takže se tam podívám, protože mě zajímá, co tam je, protože tam jsme to neprozkoumali. Tady chodil Big Daddy, ale nemá to sestřičku, takže ho necháme bejt. Každopádně, já si asi zesvětlím hru, protože to se mi taky resetovalo, jo. Já to stejně pak ještě... Tak, ono totiž to tady i v té hře trošku moc zesvětlím, tak ono to je takový šejivý. Tak, takže takhle to nechám. Tak, tady zase doleva, že jo? Jo. Tady doprava. Prsku máme, to tam ať máme všechno. Minule jsme vlastně končili tím, že jsme vlezli tady od té mapy zpátky a... to nedá projít. Ale já. Jsme vlastně vlezli sem. A... ono na nás se něco vyhrklo, že jo? Alarm tam byl. A šli na nás ty roboti. Počkej. Nastavení zvuku. Takže to se ještě omlouvám, doufám, že jste mě slyšeli. Doufám, že jsem byl dobře slyšet. Protože jak se mi to resetoval, tak jsem zapomněl na zvuk. Takže snad to bude dobrý. Zrovna 10. díl, mě se to takhle podílá. Jako hlavně, že jsme nepřišli o savey, že? Doufám, že jste je tam viděli. Jantary, byli tady asi 3 nebo 4. Tak se mi pěkně odbou granátem jedním. A ten kam odlítli. Bych je mohl vybrat. To nevadí. Někdo tam kosí, ale to mě nezajímá. Mě zajímá teďkon tady doleva. A tady. Tady jsme nebyli. Aha. Já už možná tuším proč. Ono to tam nejde totiž. A nebo tady musí být nějaký fígl, který jim to otevřít. No, že... Počkej. Plameny. Aha. Myslím, že tady jsem ani nikdy nebyl jako v tom, když jsem to hrál sám. Tak. Mina. Mina, to se hodí. Dusí. Ten mám plnej. Ale náboje pro přípěchotní a do kulomet, to se hodí. Jo, bedny prohledáme, jo. No tak tohle, no tady chudák bohužel rakev tam. No tak obereme ještě i metalku. Prachy. Dusík máme plnej. Čiže. Jo. Tam jenom říká, že to máme plný. Takže, tady jsme to prozkoumali, mapu máme, bo měli bychom mít jí celkově prolezlou. Kromě té poslední pasáže, kam se právě chceme vrhnout. A tady jsem taky byl, že jo? Nebo ne? Já myslím, že tady jsem musel být. A už asi vím proč, protože jsme asi pravděpodobně přišli do téhle mapy, protože já už se nepamatuju, na téhle mapě jsme asi 5. díl, nebo kolikátý. Čau, Rosie. Máš tady sejru? Dneska přežiješ. Dneska ti dávám milost, já chci udělat tohle kolo už. Myslím jako tu mapu, protože se tady už združujeme moc dlouho a skoro jsme... Jo, tak tady tudy ne. Kdy? Proč
Počkej. Tady tudy. Jo. Počkej. Teďko nevím kudy. Ta šipka je nějaká zmatená. Tak počkej, půjdeme za ní. Brkovník. Ty smrti! Jsem tady v orvaně, což je roudí. On je za mnou. No, nevadí. Každopádně my jdeme tudy. My jsme tady nahoře mohli... Jo, už snad jdeme dobře. Asi... Já mi si nedovoluji. Kolik mám nábojů do brkovky? No, moc ne. Měl bych začít na ty malý zmetky používat něco jiného. A to třeba kulomet. Vymění genetická vylepšení. Co to je? Uzamykatelná skřínka. Tak se si vezmu, co tady máme. Jo, to mě nás nezajímá, páč stejně nemáme. Ty včely jsme nevzali, jo. Automatický pirát, ten se hodí, Rosie mě pronásleduje. Máš blbý chlapečku, ale... No, nechám tě bejt, nemám moc nábojů na tebe. Tak, a kam teda teď? Si nejsem jistý, jak moc teďkon jsem slyšet. Doufám, že to je dobrý. Po případě to do příštího dílu zase zlepším, protože teďkon fakt nevím, já to nechci vypínat, abych si to kontroloval. To by... On ten Bioshock, já ho jak mám s češtinou, tak ta... Čeština, on takhle, Bioshock sám o sobě se spouští dlouho a ještě s tou češtinou se spouští o něco díl. Elektrický brok. Máte normální brok? Jde aspoň lékárnu. A tohle taky, nějakou Evu. Moc nemám. Tudy nic, tady tudy my. Kolik máme, ale budem používat pistol. Tam máme dost nábojů. Tak co, už jsme tady někde? Kde jsme? Jo, ta šipka jsme vlastně, je už blbnu. Takže už jsme skoro tam. No jo. Dneska se asi už podíváme konečně do jiný mapy. Počkej. Jo, to jsme se jenom vrátili. A teďkon tam konečně jdeme. Ta šipka si s námi zahrává. A jo, tady jsme byli taky na začátku dílu. Jasně, teď už to brutální Spicer je brutálně zabitej a ten už nám nic neudělá. Ale to je ten samej nebo to je další? Rozývá se tady jak psů. To mi připomíná jako když ten frajírek ožralý, no frajírek. Prostě ožralý chlápek jde domů a zazvoní na dveř, nebo ne zazvoní, kecám blbosti. Kde ožralej, kde ho domů z hospody po 15 pivech a tamhle mina a snaží se dobývat domů a vytáhne ty klíče, strká do toho zámku, jednou vyleze baba v natáčkách a co je, co si přejete? No, co si přeju, já jdu domů. No jo, a tady nebydlíte. Ježišmarja, tak pardon. A tak odejde, sebere se, obejde blok zase k tomu samému baráku, zase tam leze. Zase tam zkouší strkat ten klíč od toho zámku a zase vyleze ta baba. Prosím vás, teď jste tady byl, já vám říkám, tady nebydlíte. On, ježišmarja, tak pardon, promiňte. No tak, odejde, obejde tři bloky, vrátí se asi zpátky k tomu samému baráku. Super, teď nám ochránila mina. No a u toho baráku zase zkouší ten klíč a zase ta baba už vyleze, už naštvaná. Ježišmarja, já vám říkám, že tady nebydlíte, běžte do háje. No jo, a hlavně, že ty bydlíš všude. Tak, to je jenom tak, že mi to připomněli ty Rosieové, který tady jsou taky všude. Jo. A my půjdeme tamhle. Ale nejdřív musíme sem. Jo, protože to musíme otevřít. Teď si musíme dát bacha, jestli ještě něco náhodou není schovanýho. Jo, a brokky, mám na to prachy.
To je škoda. Tak. Laboratoř. Zase jsme tady v té laborce po dlouhé době. Po třech dílech nebo po kolika. Tady to bzučí. Jo, a já to asi půjdu nějak tam, že jo. Jo. Mrtvolá, jasný. Kde jsme prohledali? Ne, prohledali, vidíš. Už. Co? Nic. Dobrá. Hele, co tady děláš? Další jouzí, tyjo. Fakt, ty taky bydlíš všude, viď? Co se stane, když k těmu přijdu blízko? Momentálně vůbec nic, až udělám tohle, co? Ne, nemá cenu teď mě mlátit, když nikoho nechrání, že jo? Že jo? Ne? No, tak. Ale nemá rád, když mu někdo stopuje do cesty, no. Jak ty? Tak. Těžký. Nyní geneticky nechci. Stroj na vynálezy. Elektrický gel. Zkusíme to nabourat. Dlouho jsme nebourali. Ne. Tak. Tak. To se nám asi nepovede tady, co? Ne, to se nám nepovede. Ne, to je prčicích. Tohle nejde ale naheknout, to je podvod. Nás to hitne. No jasný, tak víš co? A mě automatický piráta. Stejně jich máme moc a moc to nevyužíváme. A vyrobíme si nějaký ty výbušný broky, nějakýho automatického piráta, průrazní náboje a všechno si vyrobíme. Tak, co mi tady vypadlo? Sebrat. Ne. Sebrat, nesebrat. Sežrat, nesežrat. Nemám tolik peněz. Tak pojď na to. Jdeme to tam uložit. Ten bazmek, který jsme si vlastně vyrobili. Na to jsme sbírali ty nějaký vehementy, pak jsme z toho udělali nějakou baňku. Ten zučet. Myslím, že ti hrdka stačí. Nejsme tu sami. Něco tady nám pomohlo, něco schodí dolů. Nemidej. Jo, tohle je ta ženská, co, nebo co? Se zdá, že to je furt takový tmavý. Ne kláves, obrazu. Jas. Vytajšel kontrast ještě. Přijmout, ano. Tak, tohle by mělo být dobrý. Jo, a máme to vložit sem. Já se tam toho bojím, já to tady ještě teda prošmedím, jestli jsme na to náhodou tady na něco nezapomněli, že jo. Safe jsme vybrali, že jo. Jo, protože jo. Vynález na předměty, nemáme co přivyrobit. Tak jo, jdeme na to. Vypustil Lazarus Vector. Jasný, počkej, nastavení. Zvuk. Kde se nastavují titulky? Nastavení hry, tady titulky zapnou, to se mi taky resetlo. Nevím proč. Popisky třeba zapnout. Jo, a jsou tady dvě sestřičky v této úrovni. Takže by měly být asi tam v tom novém. Jo, neříkej mi, že zase bude alarm. No bezva, tady si musíme zabarikádovat. Hele, Daddy. Ten... Mám ten plazmid? Jo, mám. Daddy mi tady pomůže. Daddy, help me! Jo, a kdo to po mně šije? Tady je aspoň můj kulomet. Daddy, počkej, někdo tady na nás jde. Musíme se podívat odkaď. To je nic. Počkej, teď mě zabarikáduješ, to ne.
Tady klepe ta zem, jak chodí za mnou. Když už je tady takových rouzíů, tak si jednoho vezmeme sebou. Budeme vám dělat... Nám bude dělat tačku. Nepotřebuji nabít každopádně. Je, ta ruka je nesla. Jo, prachy. Ty se hodějí miny a tohle to taky. Takže počkej, máme tady něco na munici. Počkej, uhni. Uhni ti říkám. Jak tady to, co to je? Co je? Zadržte Ryany, Ryanovi síly, no bezva. Já počkej, on tady zadržuje můj vlastní ochránce. Potřebuju to někde. Tady byl automat na můj půl. Začíná to tady být hustý. Dejdy, chraň mě. Tady, musíš makat pro mě. Jo, on to stojí celou tuhletu dílu. Tak počkej, tak to moc vyzdělat asi nebudem, tedy ho. Pojď. Je, ty bláho, mám jsme umřeli. Kde seš ty zmetku, co se tady furt teleportuješ? Zmetek, potřebuju dostat. Tady neházej tady furt ty miny. Ne! To je za masakr. Ne, my jsme štíkli, no to nevadí. Každopádně ještě tady jsou ty... tyhle ty vehementy. Oživovací dveře. Je to... No jo, no. Hezky. Nám ten devět pomůže i tak. Ty bláho, ale tady ta pasa... Ne, do prčic! A je to háj, já jsem trefil devího. Co, bude to fungovat takhle? Nebude. To háj z pryč. Napiju z mýho kýble. Dobře, musíme si tady dávat bacha, jo. Jsme tady párkrát umřeli. Tam máme náboje. Tady do toho, tak, no takže budeme využívat teď toto. Každopádně Daddy, toho jsme zasáhli omylem a... Měl bych odsaď prostě vypadnout jednoduše. Tebe návady, ho. No, já bych, to se prostě vypadnu. Ne, doufám, že netrefu Daddyho. Tak jo, takhle vypadá pravý Bioshock boy. Já nestíhám ani vybírat, jo. Kde seš ty jsme potřebu to tady vybrat a prostě vypadneme odsaď, to tady je moc hustý. Pak pojď jsme. Jo. Jdeme pryč. Tak jo, nasadíme v rokáru. Nemáme jinou možnost. Vezme, plamen. Tak jo. Musíme jít do té místnosti tam prostě. Dělej, otvírej.
Co mám udělat? Pojď sem. Jednu ráno. Tak jo, ty zmetku. Nemůžu si to být, jo. Tak si nabijeme miny. Tak. Ona žije? Nebo ne? Nevím, ale potřebuju. Tady mám 4 náboje, to není moc. Co tady mám udělat? Zabarikárovat. Proti, tak si dáme tohle ty, těch máme ještě dost. Laboratoř, máme tady zabarikárovat, prej. Což teda jsme moc neudělali. Případně nám toho moc nezbývá. Aha! Dobrý, no. Jo, jdeme na Ryana. Já bych vám k tomu něco řekl, ale myslím, že bude lepší, když to uvidíte sami. Každopádně doufám, že tady už na nás nikdo střílet nebude. Teoreticky bychom mohli vyvraždit toho Daddyho. Jenže na to si nějak netroufám. I když můžem to zkusit, já to tady uložím pro sichra. Kolik natáčíme už? Nějakých 22 minut. Počkej, takže frajere. Já nemám moc těch, jo. Aha, tak tady byla jenom jedna bomba. Tak toho asi nedostanem. Na. Jedy, ty musíš přijít na mě, ale. Tady mám minutu. Dostanu! A tak. Vyšlápu na tamtu, to je dobře. Tak tenhle byl rychlej. Jo, takže jsme tady přežili nějakou vlnu, nátlak, tady nejdu, tady je mina. Tak každopádně, elektrik tu tohleto, musíme tady odsud vypadnout konečně, aby jsme mohli jít do té nové lokace. Tak. Jo, tuhle náboje na něm moc nezabíjde. To není dobrý. A tyhle těch klasických, tak počkej, jak proti pěchotní aspoň. Už máme nábojů v brokovnice docela dost. Není to nic epického, mohlo by to být klidně víc. Ale máme $284. To jestli nakoupíme co nejdřív, ale tady jsme asi sílu. Sem jsme nemohli. Why are you so resistant to the traditional methods of separating a man from his soul? You're not CIA, are you? Dobrý, já jsem si to přečet, když to můžete stopnout. Tak, tady jsme ještě nebyli. Dárek, chci dárek, no, vzal bych si, kdyby tam bylo něco hezkýho, ale asi nebude. Jo, to je ten, jak jsem sebral tento rádio. Tak, a já si myslím, že co se ještě nastane si metra, ano. To bude možná trošičku kratší, nebo je to asi ani těch 30 minut. Každopádně, pro dnešek to bude pravděpodobně všechno. Pevnost, to máme. Žádný aktivní cíl. Malý sestřičky v tomhle kole, no tak všechny nebudeme mít, no to nevadí. Cíl? Nemám cíl. Mám jít sem, ale kam mám jet? To mi nikdo neřekl. Počkej, teoretický, kde už jsme byli? Klinika, Neptunova obměna, tam jsme byli, pevnost veselý, nevím. Zkusíme tu kliniku, nebo... Já nevím, kam máme jet.
Rapture Metro. Zkusíme kliniku. Blázni pošuci rebelové a totiž tětí duchově. No, nevím, jestli jedu správně. Ale dám, prosím, nevypínejte zařízení. Já uložena. Tak počkej se mne. Páč, tady už jsme byli. Tak počkej, Neptunova, tak do té pevnosti asi. Počkej, jdeme ze zhora dolů. Jo, to bude ono, to bude ta, asi ta pevnost. Ano, plazminy se dají vlastně vylepšit. Musím si sehnat lepší elektriku, to je nejlepší. Je tu tma. A ano, tady jsme skutečně nebyli. Tady to bude asi zajímavý. To znamená, že já to tímto ukládám. Sice se to ukládalo teďko, ale já si to uložím taky, tohle bylo docela rychlý. Takže pro dnešek to bude asi všechno. Doufám, že vás ten díl, ač byl trošku kratší, bavil. Mě docela jo, protože bylo hodně střílení. Doufám, že to nastavení, že to nebylo tak hrozný, já se na to do příštího dílu ještě podívám. Pokud to bude takhle, jak jsem to nastavil teď dobrý, tak to tak nechám. Pokud to bude ještě moc hlasitý, tak to ještě upravím. Každopádně ode mě to je dneska všechno. Díky za zhlédnutí. Čus bus a čágo bágo u příštích videí.